Radiožurnál je nejposlouchanějším rádiem v České republice a já bych vám, kteří nás posloucháte, za to chtěl strašně moc poděkovat. My se na Radiožurnálu snažíme každý den o poctivou žurnalistiku, o maximální vyváženost, ověřování informací, pestrost názorů, které se ve vysílání objevují. Snažíme se dělat rozhovory, kde zaznívají podstatné otázky a kde na ty otázky také zaznívají odpovědi. A pokud tenhle přístup v současné těžké době získává nové a nové posluchače, tak je to podle mého názoru dobrá zpráva pro nás, pro všechny. Takže tak, jak Radiožurnál je každý den s vámi, prosím, zůstaňte s námi i vy, ať jsme tou nejposlouchanější stanicí co nejdéle. Děkuju.